Čau, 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 tady Martin a dneska pro tebe mám Pach krve 4. Taky už jsi tak nějak zvyk na to lesní prostředí a začalo tě to tam celkem bavit? Tak to je super, protože v tomhle díle se přesouváme do téhle staré nemocnice a les vyměníme za sní. Tenhle prolog už ani nemá smysl nějak rozepisovat, stejně ti už je jasný, o co v tom filmu půjde. Ještě ale, než se vrhneme přímo na shrnutí, tak musím něco zmínit. Spousta z vás mi psala a ptali jste se, jestli existuje nějaká forma podpory kanálu. No, tak teď už jo. Můžeš mrknout na můj Patreon a na prozatímní formy podpory. Časem to budu rozčekřovat, že například patroni budou mít 2 videa týdně a budou moci hlasovat o tom, jaký filmy budu shrnovat. To ale ještě musím doladit, čili prozatím jenom takhle. Tak toť vše, díky za pozornost a přesouváme se ke shrnutí. Film začíná flashbackem na tuhle nemocnici. Flashbackem až do roku 1972, kde tenhle doktor provádí tuhle ženu, doktorku Martu, svým institutem. Ukazuje jí vězně, kde není jeden zakřičí. Jaj, sorry, zase špatný film, moje chyba. Už si budu dál pozor, slibuju. Nikdo na Martu nic nekřičí, ale tenhle vězeň po ní začne trošku šmátrat. Z jeho spáru ženu vysvobodí až sám doktor, jenže ani jeden z nich si nevšimne, že během jeho útoku se vězni povedlo Martě ukrást tuhle sponku. Naše Martička ale furt dopadla líp než slečna Starlingová z Mlčení jehňátek. Dále ukáže pár dalších vězňů, třeba děti Hillcrovy, které objevila paní Hillcrova, jak pro přežití zrovna požírají svý vlastní rodiče. Čili je jasný, že to budou naši kanibalové v tomhle filmu a doktor nám o nich řekne i pár zajímavostí a trochu nám je představí. Říká, že nejmladší z nich si hledem ukousal 2 prsty, čili má teď jenom 3. Další, že se vypíchnul vidličkou jedno oko, čili má teď už jenom 1. A další, největší z nich má masku, protože má hrozně ostrý zuby. Je nám tady jasný, že se jedná o origin story našich známých v prvním díle operujících kanibalů, co si dáme dokupy podle jmen. Ostrý zuby, Sawtooth. 3 prsty, 3 finger. Jedno oko, one eye. I když není to zase tak úplně origin story, protože ten nám byl už ve druhém díle vysvětlen dědulou, ale takovej střední origin story. Dále doktor říká, že všichni mají vrznou analgézii, což znamená, že necítí bolest. OK, to je pro nás po třech filmech celkem novinka. Ne, že jo, je to úplná sračka, protože ve druhém díle jsme například viděli Fingra, jeho rána do kůlí od Nýla celkem zabolela. Ale OK, no, dejme tomu. Doktorka dále říká, že by s nima chtěla začít pracovat a společně s doktorem odejdou. A když je teda čerstvý vzduch, zkusí jeden z retardů, který Marti ukradnul tu sponku, si právě za pomocí té sponky odepnout zámek na svý cele. Jemu to moc nejde, tak předá sponku kanibalu. Viděl zub, který má nejdelší ruce, se pro ní natáhne, předá jí Fingroy, který mu se zámek podaří nahned na první dobrou odemknout a ani se u toho nezapotí. Kámo, to bych nedal ani já? Čili lze spekulovat, že jsou tihle kanibalové chytřejší než průměrný občan České republiky. Jsou teda nyní na svobodě a tulejí se nemocnicí. Za pomocí ostatních vězňů lomeno pacientů se jim povede vylákat k ním strážného s klíčemi, kterého pak přepadnou, zakousnou a zmíněný klíče mu seberou. Všichni se na něm vystřídají, pochutnají se na něm a při své následné cestě dál vězení propustí celý ostatní vězně. Čili může, podobně jako v Leatherfaceovi, začít spoura magorů. No a podobně jako v Leatherfaceovi obsadí magoři nemocnici. Dělají tam magořiny, hrajou si s berlema, tancujou a tak podobně. O tom, že jsou naši kanibalové geniální, už víme, ale to jim nestačí a chtějí se sebe vzdělat ještě o trošku víc a tak vymyslej jeden experiment. Vezmou Martu a přivážují k tomuhle stroji, kterým se dřív pacienti pomocí elektrošoku léčili. Nejdřív dá jen pár malých pochutnávek za použití 100 voltů, jenže pak začnou střet vloženě ostrýma, nasadějí tam 300 voltů a nechají Martu, ať se smaží, dokud neumře. Což při takový zátěž netrvá moc dlouho a Marta po chvíli umírá, čili experiment dokonče. Vypadá to, že tahle nemocnice měla jenom 3 zaměstnance, 2 z nich jsou mrtví a po chvíli, soudíle tohohle křiku, bude i ten třetí. Pan doktor primář je pomocí ostatných drátů přivázán za své končetiny k těmto ozubeným kolům, který se potom, co Fing spustí tohle tlačítko, začnou navíjet. A tak co, že se teda stane? Doktor přijde nejdřív o nohu v tomhle docela působivém záběru, pak i o ruku, pak i o druhou ruku a nakonec i o druhou nohu. Moc nechápu, jak je možné, že přišel o všechny 4 končetiny, to mi smysl moc nedává, ale OK, dejme tomu zase no. A opět, jako u většiny Pachkrve filmu, si mi první kill dost líbil. Dvojka potom tempo ztratila, trojce se ho podařilo udržet, tak uvidíme, jak tohle. Tím končí flashback a intro k filmu a my se přesouváme o 27 let do budoucnosti a sice do roku 2003 k tomuhle zrovna si to rozdávajícímu páru. O pár kroků vedle nich si to rozdávají ještě tyhle 2 lesbičky, černoška Lesbo a její přítelkyně Bridget. Jejich zábavu jim všem přeruší Lucka, aby informovala o tom, že sebou mají hnout, jestli chtějí do té horské chaty, kterou mají zamluvenou před včas. Jak už víš, tak tenhle díl Pachu krve se odehrává v zimě a parta prsou dopravu ke zmíněné chatě zvolí tyhle sněžní skútry. Během přípravy k partě dojedou ještě další 2 auta a naše parta se rozroste o dalších pár lidí. Celý je to ale natočený snad v té úplně nejdebilnější předabované scéně, co jsem kdy v životě slyšel. Hey! Hey! Thanks! Real nice!
Fakt pěkná vizitka filmu. Parta teda vyjede směrem k chatě, vyrazí ještě za bílýho dne, chvíli jedou, jenže pak po chvíli zastaví, aby se vedoucí party Kyle, který by měl znát cestu, mohl rozmyslet, kudy přesně mají jet. No a má na výběr, že pojede buď doleva, nebo doprava. My už víme, že v téhle sérii je cesta doprava vždy ta špatná volba a tak Kyle zavelí, že pojedou doprava. No, nikam nedojedou. Už padla tma a s tmou přišla věchřice. Všim jim je hrozná zima a mrznou. Zpátky je to hrozně daleko a umrznout nikdo z nich nechce, čili co teď? V tom moment někdo z party všimne týhle obrovský budovy uprostřed ničeho a sice naší nemocnice z intra filmu. Parta se rozhodne, že zajdou tam a přičkají tam noc, když to bude nutný. Lezou teda dovnitř, zabydli se a k mému překvapení začnou zpochybňovat, jak je možný, že je tam celkem teplo. Jako vysvětlení si vymyslej, že tam nejspíš někdo topí, aby jim nepopraskalo potrubí. OK, asi. Dále se usadějí, vezmou telefon do ruky a co by řekl? Nemají signál! No ne, nekecej! Se čtvrtým filmem by už taky mohli přijít na něco trošku originálnějšího, ale dejme tomu. Parta si zatopí, aby jim bylo ještě větší teplo a aby si pak v klubu mohli udělat párky. Teď se ale začnou nudit a rozhodnou se, že tu nemocnici půjdou trošku prozkoumat. Ne všichni, někomu se nechce a mám pocit, že to šli prozkoumat všichni až na tyhle dvě dívky. Parta najde kancelář z rozčvrceného primáře a spolu s tím i tuhle láhev minimálně 27 let starý skotský a pár spisů. Spisů, který popisují naše kanibálky a pro partu budoucí nepřátelé a vrahy. Na to, že by to měla být vysokoškolácká parta, tak týpek v bílém tričku vypadá, že mu je tak 37. Ale kdo jsem já, aby ho soudil? Jen ať si to dělá titul klidně třeba v 50. Nicméně, partu už spisy nezajímají a řeknou si, že by se měli vrátit za ostatníma. A když mluvíme o návratech, do nemocnice se zrovna začnou vracet i naši kanibálci, kteří byli na lovu a ulovili si k večeři hezky nějakého týpečka. To ale ještě nevědí, že jich na ně doma čeká takových večeří ještě 10. Moc mi ale nedává smysl, jak tam kanibálé skoro 30 let přežíval. Určitě ta nemocnice neměla zásoby na 30 let a svý spoluvězně by tak dlouho žrát nevydrželi. Že by chodili ven lovit zvířata? Nebo chodili ven lovit lidi? A nikdo za 30 let nehlásil žádný pořešovaný? To všechno jsou otázky, nad kterými by se reálně u tohle filmu neměl přemýšlet. Protože to je ten zatím nejstupidnější pach krve a celkově i nejstupidnější film na mém kanále. Nemocnice je docela dost kontrolovaný institut, to mi chci říct, že za 30 let se tam nikdo nešel podívat. Že tam za 30 let nikdo neposlal žádného člověka, který by si všiml, že to není úplně ve funkčním stavu. Hrozná píčovina, ale dejme tomu zase, no. Zatím pokračujeme dál. A se touhle trojicí, která se rozhodla, že se půjdou podívat, kde jsou nějaký pokoje a zjistit, jak budou všichni spát. Během toho se jedný z holek, Lutce, zdá, že něco zahlídla, a tak ty poserky pošlou Vincenta, ať to zkontrolovat. Ten teda poslušně jde a udělá tohle. Holky se pomalu vydají za ním, zjistí, co se mu stalo a úplně předvídatelně na ně vyskočí spoza závěsu, jakože it's a prank bro, načiž Lucka na sraně odejde. Po chvíli odejdou všichni a zdá se, že se Lucce to, že něco zahlídla, opravdu nezdálo. Už jsou prozrazení a nikdo jim je patá. V tom případě by určitě bylo dobrý zůstat pohromadě a moc nerozdělovat, co? Tak, moment na to si Vincent usmyslí, že tu někde určitě bude záložní generátor a vydá se ho sám najít. K mému překvapení ho ale bez újmy najde, zapne a po 30 letech dokonce i rozchodí. A ještě k většímu překvapení se bez újmy zvládne k partě vrátit zpátky. Nyní teda díky elektřině a světlu jsou v o dost lepší náladě a pohody v nemocnici se celkem užívají. Posilňují se alkoholem, tancujou a obecně holky dělají pěknou show zubovi, které je pozoruje přes tohle polopropustní sklo. Jakmile skončí s tancem, osedlají tyhle kolečkový křesla a vydávají se asi do divadelního sálu. Nevím, proč by nemocnice měla něco takového mít, ale nevím, co by to mělo být jinýho. Tím prozkoumávání nemocnice končí, parta je unavená, chlast už došel a tak si jdou všichni lehnou. Pak uprostřed noci se probudí Vincent s tím, že nemůže spát a jde se trochu projít a nemocnici víc prozkoumat. Chvíli se teda toulá uličkama, až zahlídne nějakou postavu. Vypadá to, že na recepci ona postava k němu otočená zády, tak se musí Vincent vydat až k němu, aby zjistil, kdo to je. Strčí do něj a zjistí, že je mrtvej. Dal by se teda na útěk, jenže jakmile se otočí, je skrz nos a mozek propenetrová nějakou jehlou od zuba a tím umírá. Následně přijde ráno a Vincentova stará si všimne, že jí chybí přítel. Za úkol je teda ostatní, ať se rozdělí na dvě party, že by se ho měli společně jít vydat najít. Jestli se mu náhodou třeba něco nestalo a tímhle způsobem to půjde dvakrát tak rychle. Stejně ale není kam spěchat. Odjet nemůžou, protože venku furt sněží jak blázen. Mrtě dobrá záminka, aby je v té nemocnici udrželi, co? No a gang se teda úspěšně rozdělil na dvě party. Jedna prohledává tuhle místnost, co vypadá jak sklep, a druhá právě Vincentovu osudnou recepci. Všimnou si ty čerstvý krve a ačkoliv tahle zrovna nepatří Vincentovi, tak jim dojde, že se mu nejspíš něco stalo a že bude minimálně zraněný. Oje, mezitím naše už rozdělená parta se rozdělí ještě víc, aby pokryli víc místnosti rychleji a je to v ten moment, kdy si Vincova přítelkyně, žena, všimne zuba, jak táhne tělo muže, co předtím v noci ulovil. Má teda nyní výhled z první řady na zuba, který muže začne porcovat a trošku ji ochutnávat. Nejspíš tomu nějaká ingredience chybí a tak se pro ní zub vydá. To dá ženě možnost z místnosti zmizet a pokusit se spojit se zbytkem gangu. Naše rozdělení party se nyní všechny spojí v divadelní místnosti, nakonec přiběhne i Jenna se špatnými zprávami. Než by ale chtěla cokoliv vysvětlit, tak ním někdo hodí nějaký kulatý předmět zabalený v bundě naší mrtvoly.
že nás z nějakého důvodu přestane vysvětlovat, že s ním jsou v té nemocnici ty nebelský vrahové. Asi to přestane být důležitý. Archie sleduje, jak Lucka rozboluje onu bundu a v ní skutečně najde borcovou hlavu. Jednu z dívek to zjištění vystraší dokonce natolik, že začne couvat, což se ale ukázalo, že nebylo nejlepší rozhodnutí a její kolem krku omotán tenhle ostatý drát. Stáhnut a poté je vytažena směrem vzhůru, aby se oběsila. Její přítel si toho všimne a snaží se ji za nohy stáhnout dolů, jenže jak on tahá dolů a kanibalové nahoru, tak to její krček moc dlouho nevydrží a ona je po chvíli dekapitována, přichází o hlavu a tím umírá. Parta se na to vloženě posere strachy, řeknou si, že tohle ne a rozhodnou se odjet pryč. Výjdou ven v zimě jen v tričkách, si to prostě lajsnou a na svých skútrech odejdou. Jenže všimnou si, že jim kanibalové vytáhli nějaký svíčky spojující kabel a tak jejich skútry nejde nastartovat. Čili kanibalové mají i základní znalosti o tom, jak funguje spalovací motor a jak ho vyřadit z provozu. Tudy teda cesta asi nepovede. Jenže Laure, jedný z hole, dojde, že má u skútru schovanou i svoji běžkařskou výbavu, což jsou lyže, boty a bunda. Rozhodne se, že to teda lesne jenom ona a sama se vydá pro pomoc. A upřímně, tohle bylo asi nejlepší, nejchytřejší rozhodnutí, co za celý ten film uvidím. Co ale zbývá naší partě? Nic. Venku být nemůžou a tak se vrátí zpátky do nemocnice a zabarikádujou se v primáčové kanceláři. Jsou přece v přesile 6-3 a tak mají tím pádem značnou výhodu. Bylo by teda určitě nejchytřejší, aby zůstali všichni společně, ne? No, tak to vůbec, protože parta se rozhodne, že se rozdělí. Dva týpci, Daniel s Kylem a jedna z lesbiček, Lesbo, si vzpomenou, že v suterénu byly nějaký pily a kladiva, zkrátka tůlky, kterými by se mohli bránit. Vezmou si sebou na cestu jedinou zbraň, co mají, nechají tyhle tři bezbraný holky zavřít někde v kanceláři, ať si nějak poradí. No a netrvá to dlouho a přijdou první potíže. Někdo začne ťukat na jejich dveře a když se do Lucka zeptá, kdo to je, to mimochodem opravdu udělá, tak na místo odpovědí si jí dostane tohle prořezávače skrz dveře. Zupy chytí za vlasy a chvíli obtěžuje, dokud ho holky nezačnou brát ničím do ruky, načiž Lucku upustí. Proč ale pustil, já myslím, že bolest necítěj. Bože by, co? V druhé části party se s tím opravdu povede dostat do suterénu, kde si jim podaří se ozbrojit například těmihle lékařskými pilami. Daniel pobere tyhle dvě sekery, protože jedna mu asi nestačí a nějakým způsobem se od ostatních trošku oddálí nebo zpomalí a ten 5-sekundový rozdíl v jejich závěsu očkově stačí na to, aby ho nepozorovaně přepad a odnes mezi ostatní kanibaly. A ti ho za pomocí tohle osnatýho drátu svážou. Lesbo s Kylem úspěšně doběhnou zpátky za ostatními a je to až tam, kdy si všimnou, že jim chybí kámoš. Čili co teď? Čekat, tak bylo v původně plánu, nebo se ho jít vydat hledat? Třeba jim odpověď ujasní Danielův křik, který po chvíli zaslechnou. Danielovi když neděje nic hezkýho a kanibalové už se začali zaživa ořezávat. Nejdřív prstní sval, potom bicáček, následně i stehínko, prostě nic hezkýho. Parta už to nevydrží poslouchat a po 15 minut dohadování se a dokonce i hlasování, jestli půjdou nebo ne, se rozhodnou, že teda jakože půjdou. Chvíli jdou a nyní, když jsou všichni ozbrojení, jej něco napadne. Tomu nebudeš věřit, to by tě ani ve snu nenapadlo. Napadne, že se rozdělej. Pošlou jedinýho ještě živýho týpka Kyla a jde sám. Nevím, ale jestli to má vůbec cenu, kanibalové si z Daniela udělali už celkem švédský stůl, začali ho stahovat z kůže a tu kůži opejka. Gastronadčinec Finger dnes i nějakou zeleninu, aby si to udělali trochu zajímavější a pestřejší. I kanibalové potřebují nějaký vitamin. Kyle po chvíli konečně vystupuje, odkud jde Danielu křik a může se pokochat tím, co mu kanibalové už stihli províst. Když ale vidí, jak očkovi chutná, rozhodne se, že nebude rušit a radši odejde. Odejde v ten pravý moment, aby neviděl to nejhorší, a sice to, jak do Daniela z boku narvou tyhle gigantický kleště, přes křípnou mu žebra a začnou z něj zaživa tahat orgány, což už pochopitelně nemůže přežít a Daniel na to umírá. Kyle jde nový info předat partě a ty vymyslej další plán, který i tentokrát zahrnuje, že se jeden z nich rozdělí. Parta se na to rozeběhne, Kyle pleskne očka se zubem vzadu po hlavě tímhle hasícím přístrojem, olky na ně s nožema doslova úplně nečaržují. Kanibalové začnou zdrát, jenže tam už na ně čeká Gina, co se rozdělila a pomocí petrolejové lampy je zažene zpátky směrem k jejich celám, až pak úplně do jejich cel, kde je parta i zamkne. Ty píče, tak jim ten pán nakonec fakt vyšel. A co teď? Zabít je? Jenže to se Luce nechce, přece nebudou zabíjet, to jsou taky jenom lidi. Gigachet Kyle má Lucku ale těžce v píči a řekne, že nasrad, že je prostě upálit další petrolejovou lampou zaživa. Nalej teda obsah té lampy k ním do cely, zažene zapalovač, jenže vzhledem k tomu, že je tohle prequel, nám je jasný, že kanibalové celý tohle musí přežít a ani Kyle není takový gigačet, jak jsem si myslel, nechá se Luckou přemluvit a ti nechaj naživu. Aby mysle lepší pán. Budou je hlídat, zatímco se ostatní vydají hledat ty dráty k jejich skútrům. Holky teda hledaj a hledaj a hledaj, jenže zatímco oni hledají, Kyle na hlídce usne. Finger vezme sponku, která jim už jednou pomohla k jejich útěku a zas a znova s tou samou sponkou odemkne ten samý zámek a dostává jak sebe, tak i ostatní zase na svobodu. Díky Kylovi pomalu dojdou a Zubo nokne bombou na ksi. To vše se děje s tím, co naše děvčata hezky spinkají a ani jednu z nich nenapadlo Kyla třeba vystřídat. Ups, tak ne, budu zpátky, Lucku to napadlo. Vydá se teda Kyla vystřídat, dostane se až k jejich celám, aby si všimla, že jsou všichni pryč. Rychle se tu informaci vydá psat i ostatním a ti zas a opět debatují nad tím, co a jak dál.
Jejich brainstorming po chvíli vyruší tahle postava s pytlem přes hlavu, jak oxiduje okolo jejich skrýše. Skrýš, která má tuhle gigantickou díru ve dveři. Pozbíre teda zbytky svý odvahy a řeknou si, že je tam ta osoba, že si ji vydají zabít. Čili najednou ničeho nic už je vražda asi v pohodě. Vystartujou teda po té osobě, párkrát jí bodnou nožem a ta osoba nakonec umírá. To nevraždění, vždyť to jsou prostě taky lidi, vzalo obrat úplně o 180 stupňů a tohle chudáka rozseká úplně na hovna. Pak mu sundají pytel, co měl přes hlavu a ukazuje se, že tou osobou byl celou dobu Kyle. Což bylo teda už od samého začátku úplně na slunce jasný. Nevadí, nejlepší čas zahodit svý zbraně, co jste tak krásně získali a začít utíkat zase pryč. Jejich trasu jim ale kříží zub zase tímhle prořezávače. Čili se holky vydají zase na útěk, tentokrát jenom jiným směrem. Povede se jim projít nějakou novou místností, kterou předtím neobjevili, a tam najdou svoje bundy. Oblečou si je, což jim nyní dává šanci přežít, pokud se dostanou ven. Jenže jak, když jsou ven vedoucí dvoře zamčení? Mohli být oknem, jenže většina z nich je zakřížovaná. Ukazuje se ale, že to není až zas takový problém a povede se jim jednu příž vypáčit. Větší problém jim ale dělá ta vrstva sněhu za tím oknem. Lesbička teda na to začne hrabat tunel. Tímhle stylem si myslím, že by to mohla mít tak za 4 dny hotový. Nebo taky ne, v další scéně už vidíme, jak to má vyhrabaný a dostává se z nemocnice ven. Tunelem proleze i její přítelkyně, pak i Lucka, jenže je to v tenhle moment, kdy je kanibole objeví a dostanou se k ním do jejich místnosti. Poslední dívka Jenna už to taky zkouší, vlejza pomalu do tunelu, jenže je nabraná očkem na prořezávač, který, prořízne a tudíž umírá. Holkám, když Jenna nevylejzá, je její osud jasný a začnou zdrát dál s něm bez ní. OK, a teď se připrav, že přichází chvíle na to nejdebilnější filmový finále, co jsi kdy v životě viděl. Jsi ready? OK. Holky teda zdrhají, když Tom je dostihnou kanibalové, kterým se podařilo opravit její skútry a zaženou je takhle k sobě s tím, co jezdí okolo nich. Pak se rozhodnou najednou odjet pryč, asi a nechat je bejt, což teda dává holkám možnost pokračovat dál a potenciálně se z toho dostat přece ne. Dávalo by, kdyby si husička lesbo nespomněla, že někde ztratila svůj pohrabáč, že je to prej dobrá zbraň. A vydá se ohledat, zatímco na ní zbylí dvě holky uprostřed té louky čekají. Pak se najednou kanibalové zase vrátí. Lucku praštějí tímhle jakoby kjem a jdou po poslední Bridget. Ta při svým útěku spadne na zem, tím na skutu dojede očko, no a ani nevím, jak to popsat. Zabijí takhle prostě. Tím Bridget umírá. Mezitím se bez pohrabáče vrátí lesbo a odchází s Luckou pryč. Pak najednou z ničeho nic je den a Lucka sama se vleče pryč touhle krajinou. Dojde k ní očko, které už se napřeje, že jí pleskne, jenže v tom moment se spoza keře objeví lesbo a očka pleskne ona tímhle klackem, načiž padá ze skútru a holkám si jich past vyvedla. Nasednou teda na jeho skútr a odjíždí pryč vstříc lepšímu životu a přežití. Tím film končí. Kecám, najdou do další nastržený pasti, kde jim tento nastržený ostatej drát usekne jí hlavy a jak lesbo, tak i Lucka umírají. A až tím film končí. Ne, počkej ještě, nezapomněl jsem něco. No jo, Laura se prostě vydala hledat pomoc. Tak ta umrzla. Ale podařilo se jí dostat docela dost daleko, chyběl jí fucking kousíček, aby se dostala k cestě, pomoc opravdu našlo. Tak a tím film už doopravdy končí. The end. A já ti nevím, kámo, podle mě jakoby je reálný udělat slasher film, aby nebyl úplně retardovaný. Lepší scénář, než tohle by vymyslel i můj pes a já si nemusel po dokoukání připadat jak z pomocní školy. I natočený to bylo hrozně, různě předbovaný scény, příšerný dialogy a hlavně naprosto vymeštění rozhodování všech postav. Člověk těm kanibalům pak je fakt normálně fandí, tyhle lidi si prostě nezaslouží přežít. Pak úplně smysl nedávající zápletka, kde kanibalové 30 let byli v opuštění nemocnici, kde 30 let žerou asi jenom vzduch. 30 let tam úřady nikoho neposlali, aby se jakože podívali, jestli s tou budovou něco není. Z kanibalů, který vyrostli v lese, tady udělali pokročilé mechaniky a zámečníky. No hruza, efekty stály taky za hovno. Jediná dobrá byla Jennina smrt a doktorová smrt na začátku a to vše. Film tudíž hodnotím pouhými 20%. A to si myslím, že je férový. Uvidíme, jak obstojí pátý díl. Zatím to je jak na horský dráze. Jednička dobrý, dvojka hruza. Trojka dost dobrý, čtyřka příšerný. A co na film říkáš ty? Dej mi vědět do komentářů a my se slyšíme zase příští pátek u dalšího shrnutí. Do té doby buďte dobrý lidi, já jsem Martin a čau!